Sekli. Super, styl nůzu. Sorry. Sorry, sorry, chceš ještě něčím pomoct? Prvná, sorry, dobrý den, máme tady. Sorry, zaseklo se mi to. Tak jsem to tady vyžral Jackimu, máme tady lolko po dlouhé době a ten mikrofon strašně chrčí, ale to je úplně jedno. Já jsem rád, že vám něco můžu nahrát. Tak, co tady budeme hrát? No tady jsme jenom. Jsem já, to je můj kamarád. No, tak každopádně ten mikrofon stále chrčí. A Jacky si se mnou nepovídá. Jacky, proč si se nepovídáš? Takže. No a pak jsem ho vytáhl a řekl jsem, no, pak to pojmenuji, jak chceš. Jo, tak to pojmenuji, jako že byl vytažený. Takže vytažený, no a když byl vytažený, tak jako podívejte, jak to tady hází, ten to taky něco vytahuje. Vždycky z toho štítu něco vytáhne. Pádem je vytažený, pořád tady máme mis, jo, takže bacha. Juhu! Dal jsem mu nějakou šupu. Já jsem jakoby přemýšlel nad tím, co, jejich ADC a FK, jo. No asi jo. Vypadá to, že jsme mohli vyhrát. Jejich ADC a FK! Jsme mohli vyhrát. Mohli bychom vyhrát? Mohli tak bychom se vyhrát? Tam na farmě jde pořádně. Já nevím, to, ta šivana. Šivana, ježíš, co to kecám. Caitlyn pojebaná, tyjo. Nevím, říkám Šivana. Jde vidět, že jsem to opravdu dlouho nehrál, no. Tak, no máme to prohraný, protože červení dostali první zabití. Ta F se jenom flashoval přes wall. Kdo? F-ko. Jo. A zabil ho, jo. Není možný. Tak já teď jdu hodit někam vardu. Nevím, proč jsem vzal invisible, ale to nevadí. To nevadí. Honey like my gun. Tak, co kapka? Hodí se na ní kapka? Asi jo, jako vždy, viď? Kapka kalich, ne? Kapka kalich, jo, kapka kalich to bude. Nejdeš, nechceš pomoct něčím? Nechceš, viď? On mě ochromil, on mě ubral nějaký damage, ty jo. Hej, co to je? Tak já nevím, tak já tady pušnu asi. Dobře, budu to prát do věže, ty jo, já mám strašně velký damage, ty jo. Ubírám 33, 25, ty jo. To je síla. Je. Nějaký štít a to vůbec nefungovalo. Dochází mi mana, a? Viděl jsi ho, viděl jsi ho? Ne, neviděl, to neviděl, jsem ho viděl. Nevím, přišel jsem na mít a ona úplně spala. Jo, zabil jsi. Ne, ona spala. Jo, Leblanc, tady byl ten, tady byl jejich Kha'Zix. Kde? Kha'Zix jich tady dole byl. Tak LeBlanc si ho chce asi dát sama, no. Tak kolik má ta naše Caitlyn? 30. Vůči 30 nahoře. Jako možnost vypadá dobře, no. Břemi. Břemi. Undy done. Vedle, vole. Jo. No jak vypadá to, že jejich ADCčko je fakt AFK? To vypadá na easy výhru. Jak se píše na všechny? Shift.
Yes, sir. Hej, jak dlouho vydrží ta? Jak dlouho vydrží Visible War? 80 sekund, myslím. Ta, co nic nevidí? Je ta, co má to oko nad sebou? Stý. My jsme strašně pozadu oproti němu, on tady sám jako studává. Ať otlačím, tak otlačím, tak prostě ne. Ten pták jako se nezdá. Ježiš, tak on jenom stojí, on bude za chvilku hovnu, že jo? Jo. Jako creepu moc nemá, no. User entered your channel. Mám hovno na práci. No, tak to každej, že jo. To jenom stojí a fláká se. To vypadá to, že bychom už mohli zhodit věž. Možná. Ne, mám hovno na práci. Jo, za chvilku vypadá. Oh, čokoládový lanýžek. Ne, ještě ne, je. Ne, já utíkám. Hej, report. User left your channel. Někdo tady byl. Někdo tady byl. Já nevím, jestli mám nakoupit. To je jedno, že je to jedno. Hleda by se Jinx se vrátila, no. Nechce se jí. Tak. Já už nemám manu, takže za chvilku půjdu. Be I back, Kalich. Kalich. Ne, já jsem teď AFK, teď nejdu nikam. Určitě to chce kapku. A tohle. Tak. Uá, to je nějaké drahé. To nevadí, něco si dopřejeme. Tak, a pak to chce tohle. Ej, to je taky drahé. Všechno je tak nějak moc drahý. Už jdu dolů. Šum, ta Visible tady pořád je, dole. Jak to jsi viděl? Jo, tady tahle, ta Fusion, tak no. Ta je na furt. Aha. Dokáva ti nikdo nevidí? A kdy ji zničí, až někdo vidí? Myslíš, že ho zabiju? Asi nevědí. Ne, to už ne, nestíneš to sednat. Dobře, já jdu dělat podporu. Jo, dobře ona. Revenge. Já nevím, proč nezabije. Hej. Kde máme Caitlyn? Jste na topu, aha. Smutné. To je smutné, tak my to máme jasně vyhraný. O to je to ještě smutnější. Že já jsem na botu a můžeš tady dělat, co chci. Juhu. Já tam chvilku půjdu na draka. Jo, co jako do mě očekáváš? Jako nějakou psychickou podporu nebo co? Juhu, mám dva creepy, tři creepy.
Pojďme, pojďme, pojďme. 4 creepy. A už musím utíkat, protože tady přišel obludný zvíře. Prom, který by tě úplně rozsekal. Že jo? Na kaši, jak... Taky jako na kaši by mě rozsekal. No, i, když ta, hele, i když tady je tolik creepů. Na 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 na. Já stále čekám. Stále na tebe čekám. Kolik máš? 150. No už. Ježiš, musím si na bacha. Co jsem to vzal? Co jsem si to vzal? Hele, podívej se, co to mám za ten ten. Pojď sem na toho draka. Jo. Já mám flash a to druhý to neznám. Co to je? Ty doplní manu. Aha. Jako, že mi to manu nedoplnilo. Je, bacha, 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 skočí vypadni, po mně. Vypadni, vypadni. Skočí po mně. Honí mě, pořádně honí. A musl. Jo. Já vole, uvědomil si, že... Už jdu pro mého supporta, můj support je mrtvej. Tak je blbá, no. Já nevím. Pojď, dělej. Já jsem tady, ale mi dochází mana. Tenhle. Co? Já mám sice ultinku, tady bude ten slušťoch. Není tam. Ten na to už, jsou tady ve tři. Fakt jo, dobře, děkuju. Budeš defovat, no a... A jako co, já nemám manu, že jo, takže musím... A když tak odsaď vole vyskočím, budeme mě rozmrdat. OK. OK, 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 OK. Ty vole, teď kam to nevím, jestli tam. Já dostanu stun. To nevadí, tak když je uděláš u věže, tak je mi to jedno, že jo. Já jim tam dám flash, stun a budu mrtvej. Je, je, je. Ani stun jsem nechtěl dát. Ty jo, všichni utíkají. Ty bláho. Takový easy killy. Škoda no. Příště. Příště, příště, příště. Jo, už aspoň jednoho. Mám ho jako assist, proč nemám jako assist? To není fair. Já jsem chtěl asistovat. Ani tu ultinu tam nestihl dát, nebo ne. Dal jsem tam? Ne, nestihl. Okay. Nedal! Kdyby jsi tam dal, tak by to bylo lepší, že jo? No a jim, že já jsem nestihl dát, že jo? Já bych je tam pak držel deal. To mi jasný. Hele, jsem připravený na nůž a nevím teďka na který. Jestli ten, co dává víc životů, nebo ten, co dává víc APčka. APčka, ne. Dobře, tak jdem na AP. Dělá se ti budou životy, když tě takhle smažou. Haha, blbečku. Co tím jako chce říct, vole? Bé, to na tebe platí. Ne. Já mám hlad, půjdu si dělat večeři. AVK. A to jako už? Tak už? Pojď, Sona, Sona, pojď. Pojď, Sona. Tyjo, já bych měl dělat tolik věcí a vůbec se mi do ničeho nechce. Za prvé, měl bych si třeba... Hej, já mám dole AFK. Já bych si měl třeba udělat vyúčtování. Dobře, to je to nejjednodušší. A když bych nedělal vyúčtování, tak bych měl dělat určitě... Je, je, je. Je. Musím to obejít. Shit. Ty bláho. To není možný. Náda. Kazík se zlej na mě. Čeký. Kazík se na mě zlej. No, dobrý. Tak.
Pak bych měl si dočíst knížku. Potřebuji opravit kolo. Přemýšlím nad tím systémem, že už konečně udělám. Třeba když udělám systém, tak bych mohl udělat pořádek v mobilu a v kontaktech. To je prostě úplně na hovno. Je to hodně. Na to dělat v pracovní době tady tyhle ty věci? Co? Takový věci dělat radši v práci? Kdo ti za to ještě zaplatí? No to nejde. Jak to, že ne? No tak to bych to musel si počítat, že jo? A kdybych to měl počítáš, tak... Tak ho nalož na kolečka, dovez ho tam, ne? Mm-hmm. Tak jako zní to zajímavě, že jo? Jakoby už to ani tam taky udělat nemůžu, protože všechny věci mám prostě počítačí, že? Hustý, mám tady farmičku úplně sám pro sebe. Na minutu 20 budeš u draka, jak je to jasný. Hmm. Já jsem strašně slabá. Nymfička. Takže ní tlačíme na minu, takže pojď už k minu. Ne, nejdu. Dělej, protože... všichni tady jsou. Já farmím. Dělej, pojď, chybí nám tady pátý hráč, vole. Já farmím, teď je to 4 proti 5, 4. Ježiš, oni mi nakládají jako hovado. Sonia je taková malá nymfička. Strašně slabá. Je. Je. Teď vyjede a zautočí. Šup, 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 pojď sem tam. Jo, bereme každýho. Tak, pojď, 20 vteřin. Jo, tady zabiju tu farmu poslední a jdu. Nevím, co to dělá. Tak, farmička bude mrtvá za 3, 2, 1. Teď, myslím, že asi zemřu. Jdu k věži radši. Už se teleportoval nebo ne? Pojď, já jsem tady. No ale já ještě ne, to je divný, co? Ale já tě tady potřebuju. Nezvládneš blbečku, blbečku. Jdu. Ne, už jsem tou. Jo, dělám na tom. To nerozbijem, co? Třeba nějaký zpomalení. Až po mně skočí, tak já se flashnu. Tak a mizím, já tady nebudu. Do piče. Oh, shit. Do piče! Já nevím, co děláš. To bylo, kurva! Já jsem říkal, že odcházím. Hele, mám pocit, že je trochu feedujem, ne? Nebo se mi to jenom zdá? Jo, však jak vidíš, tak oni vyhrávají, když jsou ve 4. Jo, super, hustý to vědět. Bylo by to nějaký Aegis. Tady je. Jak lákavé. Protože jsem nebyl s váma, že když byl s váma, tak jako nemají šanci. Protože já s vámi nehraju. Ještě mám žádný assist. Jedno, máme zatím dva dráčky, to už je. Hlavně oni mají asi o 40 levelů víc, že jo. Dívej, prostě jak je řežem, jo, když jsem tady s váma, ale... To není Yashuo. No. Yashuo, Yashuo. Prostě zlej, že jo. Je. Jdu dolů za tebou. Nenechej mě v tom, nenechej mě v tom, kamaráde, počkej na mě. Je. Tak, super. Už, tady, už jsem tady, můžem si bouchnout do věže. Tyjo, my ji zrušíme, tyjo, to ne.
No, ty jsi hrozně silnej, to co s tím Jarvanem, ty páhu. Jsi takový řezník. Proč jsem tu věž nezabil já? Kurvíka nám to tady vyžírají, vole, minioni. Jo. Hej, na midu. Musíme jít pryč, musíme jít pryč. Ne, nejdem, pojď, ve dvou jedáme. Půj oni. No ale tak bacha, už jdou. TF-ko, jo? Jdu ti tam, neboj, neboj. Že? Ty piče. Tak, kámo, no, mě tak ukopal Brent, ne, to byla věž. No, věž tě ukopala, že jo? Je, srambové. Byli posraní z našeho komba, že jo? A tak aspoň jsme to vyhráli. Takový.